Za chvilku odjíždíme na Huberta. Kečča právě snídá. Teď ji půjdu trošku vyčistit. Trošku ji připravit. Tady mám připravenou ohlávku do přepravníku. Všechny ostatní věci mám doma. Sušej se zrovna. Už by měly být teda jako suchý, ale prostě se tam ještě sušej. Tam mám připravenou tu besudidlovku. A za 3/4 hodiny tady kačka bude pro nás. Takže já jdu připravovat koně. Tak jsem se došla převlíknout. Tohle je můj dnešní outfit. Nic moc, no ale tak moc to sladit neumím. A Kira už je připravená. Hřivu jsem ji nezapletla, ocas jo. No a už jdeme čekat ven. Tak já už máme ohlávku, máme odpocku a máme i tyhle chrániče, protože bohužel nemám přepraváky, taky musím dát do přepravníku tyhle. No a čekáme na kačku. Takže už jedem s kačkou. Kirčo jsme tak nějak jako naložili, bylo to zajímavý, ale jo, je naložena, i Jamča je naložena, tak to už dávno, že jo. A ještě máme docela dost velký kus před sebou. Tak půl hodinku cesty. Půl hodinku cesty. A pak se tam ozvem. Takže já už mám nasedláno, připraveno. Copánek se mi trošku rozbil. Asi tu nechám vejít, nechám mi to rozpuštěný. My jako vždy nestíváme. Nevadí. Asi to sundám. No a jdu si pro GoPro. Třeba to bude v pohodě dneska. Bude. Ale neprší nám. To je hlavní. Letos poprvé se nezmokneme. Tak dobrý. Tak se mi to ještě přepletla nějak. A uvidíme. To se ti nezdá, jako bylo. Co máme všechno? Jo. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time.
like to like a diva saying you don't wanna pay. It's gotta be a feisty style, raise that brow. I love it when you look at me that way. Now we're in your border and mojito at the bar. Reapply your lip because it came off on the glass. The DJ plays your favorite song, Kanye's on. Now you're beckoning for me to dance. Put me close. Did you close your eyes? It's not telling me we gotta go. Won't you take me home? I wanna ride it and roll alone. Ride it, just lose control. Ride it, ride it, my soul. Ride it, ride it, let me feel you. Ride it till the lights down low. Ride it from head to toe. Ride it, ride it, my soul. Ride it. Zpátky do stáje. Už po louce takhle. Kačí útně na nás. Teď někde narodí jít krokem. Jo. Válka se rozhodla. Tam jsou a tamhle. Takže my máme odsedláno. Ahoj, Kirunko. Ježiš, kam lezeš? Dívej. Dívek, ty jsi blbá. Máme je obě takhle nastrojený v odpockách krásných a za chvilku budeme nakládat, až vyčistíme kopejtka. Tak se pak ozvem v autě. Takže jsem úplně rozsuchaná a spocená, ale jsme spokojené, už máme krásně naloženo a jedeme domů. Doma vyložíme, tak nějak uklidíme věci, připravíme se a pojedeme na soud. Že? Tak se zatím mějte. Já to ukončím třeba až doma.
Tak už jsem přivedla Kirču Klucíkovi, tak tady papaj Seníčko. Dvě chrániče už jsem sundala. Ještě tyhle ohlávku sundáme, já se půjdu trošku skulturnit. A než odjedu, tak jim ještě dám do sítě seno. A ještě je tady Kirče rozpletu ocásek. A pak se sama ještě rozloučím. Takže právě tady stříhám vlog ze soboty, který je hodně akční, protože jsme jeli Huberta. Zrovna když točím tohle rozloučení, tak mám skoro sestříhaný to video, zrovna to stříhám. A musím říct, že je to dost hustý video a že jsem z toho celá taková ještě úplně... Protože teď tím videem si vlastně, tím stříháním si vlastně připomínám, co se vlastně v sobotu dělo a bylo to úplně super, takže vy se máte určitě na co těšit. A dneska je úterý večer, dneska jsem se dostala ke stříhání, protože prostě škola. Ještě si mám nějaké povinnosti do školy, ale ty počkaj, protože já jsem se prostě nemohla dočkat, až začnu stříhat. Takže to bylo to video, no tak snad se vám líbilo. A ještě jedna věc, tuhle sobotu jedeme na dalšího Huberta a zase to chci natáčet, protože každý Hubert je originál, každý je něčím zajímavý a jinačí, takže ze soboty taky určitě bude video a bude to dost podobná sestava, jako to bylo teďka v sobotu. Máte se na co těšit, tak se mějte, ahoj!